Pěkně vítám. Tak co to tady máme? No, je to muškát. Nějakým způsobem ho volám a pak se rozhodnu, jaký řízky z něho udělám. Jdeme si připravit substrát a sadbovač. Já osobně používám takovýhle sadbovače. Hele, je to proto, protože je mám zase. Jsou to nějaký sadbovače, do kterých, myslím, že školky do toho dělají, sází stromky, jo? Mně se líbí to, že tam, že jsou poměrně, obsahují poměrně hodně jakoby zeminy, kořeny mají kam růst, jo, a tady na to mi to bude stačit. Dobrý je, jo, že já, když je ponořím třeba centimetr do nějakého roztoku, aby chytali vlhkost, tak tady bude minimálně vlhkost. Takže to je, pro mě je to ideální věc. Ale může se samozřejmě ty řízky dát do truhlíku nebo do čehokoliv, do nějaký nádoby, jo. Do truhlíku klidně, není problém, jo. Udělat tenhle truhlík, když se to nebude přelejvat, není v tom problém. Takže nádoba je prostě čistě volba toho, kdo může. Substrát. Zase, já jsem zastánce toho, že substrát používám takovej, jaký mám. Je přece jasný, že když si koupím nějaký dobrý substrát, pytel stojí 300, tak asi bude jako bezproblémový, bude obsahovat hnojivo, bude obsahovat, já nevím, nějaký písek, rašelinu, já nevím, kompost a tak dále a tak dále. Nemusíš se s tím starat. Já na to peníze nemám, nějaký substráty jsem dostal, pro mě jsou dostačující. Pro mě je všechno dostačující, já si to nějakým způsobem přizpůsobím podle sebe. Tak a zase, teďko vemu to, co tady mám. Mám tady ještě nějakou nádobu s krtincema, tak je tam vtedy mrsknu a hodím tam ten substrát, který mám, nabíchám to nějak jedna ku jedný. Ten substrát jako nevypadá vůbec blbě, jako jo, jako. Ale překátru si to hezky. Když to ty skrtince jsou, to je prostě hlína, no. Máme připravený substrát a potřebujeme do něj teda řízky. Takže teď si naškubu nějaký řízky, říkám. Je to zatím dost dlouhý, takže teď budu trhat. Snažím se to vždycky trhat v kolínku, nebo trhat, lámat, jo. Tak. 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 Když tam mám nemocný listy, automaticky vyhazuju. Jo, už to probírám nějakým způsobem. Zatím to trhám tak, abych měl jistotu. Moje priorita je zachránit tu rostlinu, jo. Nebo ty rostliny. Tak nechat přežinovat. Ty řízky jsou pro mě vedlejší produkt a vím, že se to povede a bude toho dost. Co jdem dělat s těma natrhanýma větvičkama? Říkám, všechno se člověk musí řezat, jo? Nesmí se to střihat. Kolik tam nechávám lístku? Takovýhle je množství dostatečný. Pokud možno řezat to v kolínku to má vždycky větší snahu zakořenit. Jo, takovýhle, teď budu dělat na malý.
A co budu dělat? Vemu stimulátor, pích a zastrčím. Pích a zastrčím. Ten substrát je takový krásně jakoby kyprej, takže není nějaký problém, že by se to zlomilo. Jo? A když se zlomí, tak se to vymění. Prostě neřešit. Jo? Snažit se, aby se ty listy nedotýkaly, jo? Protože potom to má snahu v tom místě schnít. Jo? Kdyby se dotýkaly ty listy, tak to má snahu schnít. Tak to tady nechám. Tady to jsou malý řízky. Jo? Já potom budu dělat ještě velký řízky, ale ty budu muset si připravit něco jiného. Dáme to do pařeníčku malýho, na dno naleju trochu vody, aby si ten substrát nasusil vodu, ale pak se o to nebudu starat. Jo? Vzhledem k tomu, že tady nemám ideální teplotu, mám tady nějakých 14 stupňů, 16 maximálně, takže to bude kořenit díl, než kdybych tomu dal ideální teplotu, ale stejně to zakoření. Jo? Prostě já počítám, že třeba na Vánoce, na Štědrý den to schválně zkusíme zkontrolovat, a to si myslím, že už by to mohlo být chycený. A nebo to schně. Víme.